Vec Signolé. Jmenoval se Vicomte Gontran José de Signolé. Rodiče již neměl, za to však dostatečné jmění. Něco znamenal, jak se říkává. Uměl se pěkně chovat a oblékat, byl dosti vtipný, aby se myslelo, že je duchaplný, měl jakýsi přirozený půvab, vznešené a hrdé vzezření, knír statečného muže a mírný pohled, což se líbí ženám. Zvali ho do salonů, vyhledávali ho ženy, které rádi tančily, a v mužích vzbuzoval to usměvavé nepřátelství, jaké chováme k energicky vypadajícím lidem. Podezírali ho, že má několik lásek, což u svobodného muže přispívá k velmi dobré pověsti. Žil šťastně, klidně, v naprosté duševní spokojenosti. Vědělo se, že dobře šermuje a ještě lépe střílí pistolí. Až budu mít souboj, říkával, zvolím si pistoli. Tou zbraní určitě protivníka zabijí. Až jednou večer doprovázel do divadla své dvě přítelkyně, ostatně s nimi byli také jejich manželé, a po představení je pozval k Tortonimu na zmrzlinu. Byli tam sotva pár minut, když si všiml, že se jakýsi pán u sousedního stolu upřeně dívá na jednu jeho společnici. Zdálo se, že jí to přivádí do rozpaků, znepokojuje. Klopila hlavu. Konečně řekla svému manželovi, ten muž se pořád na mě dívá, já ho neznám. Znáš ho ty? Manžel, který nic nepozoroval, se ohlédl, ale prohlásil, ne, vůbec ne. Mladá paní se trochu usmívala, trochu se zlobila. Řekla, obtěžuje mě to. To individuum mi kazí požitek ze zmrzliny. Manžel pokrčil rameny. Ha, nevšímej si to. Kdybychom se měli zabývat všemi drzými lidmi, které potkáme, nebralo by to konce. Ale Vicomte rázem vstal. Nemohl připustit, aby ten neznámý člověk kazil požitek ze zmrzliny, na kterou on pozval. Urážka postihovala jeho, poněvadž jeho přátelé šli do kavárny kvůli němu. Případ se tedy týkal jeho samého. Šel k tomu člověku a řekl mu, pane, díváte se po těch dámách způsobem, který nemohu strpět. Prosím, abyste ustal v té dotěrnosti. Muž odpověděl, a vy mi račte vlézt na záda. Vicomte zaťatými zuby procedil, dejte si pozor, donutíte mě, abych překročil jisté meze. Ten odpověděl jen jedním slovem, s prostým slovem, které zaznělo po celé kavárně a jakoby uvolnilo nějaké péro, všemi hosty to škublo. Všichni, kdo seděli obráceni zády, se ohlédli, ostatní zvedli hlavu, tři číšníci se otočili na podpadku jako dětské káči, obě slečny u pokladen poposedli a pak natočili celý hrudník stejným směrem jako dva automaty řízené tou špákou. Nastalo velké ticho. Potom vzduchem zasvištělo krátké, suché plesknutí. Vicomte právě vlepil protivníkovi políček. Muži okamžitě oddělili oba pány. Vyměnili si navštívenky. Když se Vicomte vrátil domů, přecházel chvíli dlouhými rychlými kroky po pokoji. Byl příliš rozčilený, nemohl o ničem uvažovat. V jeho duši se nesla jediná myšlenka. Souboj. Ale ještě nevybavovala žádný pocit. Udělal, co byla jeho povinnost. Ukázal se takový, jaký měl být. Bude se o něm mluvit. Lidé budou jeho jednání schvalovat, budou mu blahopřát. Opakoval si nahlas, jako mluvíváme při velkém rozčilení. Ten chlap je ale hulvát. Potom si sedl a začal uvažovat. Musí hned ráno najít svědky. Koho si vybere? Myslel na nejrozvážnější a nejslavnější muže ze svých známých. Určil nakonec markýze de la Tournoire a plukovníka Bourdaina, tedy velmože a vojáka. To vypadá velice dobře. Jména budou mít v novinách váhu. Uvědomil si, že má žízeň a vypil tři sklenice vody za sebou. Pak se znovu začal procházet. Cítil v sobě plno energie. Bude-li dávat najevo ráznost, odhodlanost ke všemu a bude-li požadovat přísné, nebezpečné podmínky, vyžadovat vážný, velmi vážný, strašný souboj, jeho protivník pravděpodobně couvne a omluví se. Vzal navštívenku, kterou před chvílí vytáhl z kapsy a hodil na stůl.
Přelétl si ji znovu očima, jako ji už četl v kavárně a v drožce cestou domů při světle každé plynové lampy. Georges Lamy, Monceova ulice 51. Nic víc. Zkoumal vysázená písmena, zdála se mu tajemná, plná nejasného smyslu. Georges Lamy? Kdo je ten člověk? Co dělá? Proč se na tu ženu díval takovým způsobem? Copak není pobuřující, když cizí neznámý člověk může najednou vnést takový zmatek do vašeho života, poněvadž ho napadlo drze upřít oči na nějakou ženu? A Vicomte ještě jednou hlasitě opakoval: takový hulvát. Pak zůstal nehybně stát. Zamyslil se, oči stále upíral na navštívenku. Probouzla se v něm zlost na ten kousek papíru. Záštiplná zlost, smíšená s podivným, nepříjemným pocitem. To je ale hloupá historie. Vzal nůž, který ležel otevřený pod jeho rukou, a zapíchl ho do vytěštěného jména, jako by někoho probodával. Musí tedy mít souboj. Vybere si kort nebo pistoli. Považoval se totiž za uraženého. S kordem riskuje méně. S pistolí má však naději, že přinutí protivníka, aby couvl. Zřídka se stává, že souboj na kordy končí smrtí. Obapolná opatrnost protivníky nutí uchovávat dostatečnou vzdálenost a kord nezajede hluboko. S pistolí vážně riskuje život, ale může se vyvléci z případu se vší ctí, aniž vůbec půjde na souboj. Řekl: musím být rázný. Bude mít strach. Zvuk jeho hlasu ho rozechvěl a ohledl se kolem sebe. Cítil, že je nervózní. Vypil ještě sklenici vody, pak se začal svlékat, aby mohl ulehnout. Jakmile byl v posteli, zhasil světlo a zavřel oči. Myslel si: mám celý zítřek, abych se tím zabýval. Nejdříve se vyspím, abych byl klidný. Bylo mu v posteli velice horko a nemohl usnout. Převracel se z boku na bok, pak ležel 5 minut na zádech, zase si lehl na levý bok a pak se obrátil na pravý. Měl ještě žízeň, vstál a šel se napít. A přepadlo ho znepokojení. Že bych měl strach? Proč se mu srdce bláznivě rozbuší při každém známém zapraskání nábytku? Když se hodiny chystají odbíjet, slabé zaskřípění péra, které se napíná, ho vyleká, až sebou škubne. Musí otevřít ústa, několik vteřin dýchat zhluboka, taková na něho padne tíseň. Začal v duchu uvažovat. Může mít člověk strach proti své vůli? A zaplavila ho ta pochybnost, ten neklid, ten strach, co se stane, jestliže ho ovládne mocnější, svrchovanější a nezdolnější síla než jeho vůle. Ano, co se může stát? Zajisté půjde na určené místo, poněvadž tam chce jít. Ale bude-li se třást? Co když omdlí? A myslel na své postavení, na svou pověst, na své jméno. Najednou ho popadla zvláštní touha vstát, aby se podíval do zrcadla. Zapálil znovu svíci. Když uviděl svůj obličej odražený hladkou skleněnou plochou, sotva se poznával. Zdálo se mu, že se nikdy neviděl. Oči mu připadaly obrovské a zřejmě byl bledý, určitě bledý, velmi bledý. Zůstal stát proti zrcadlu. Vyplázl jazyk, jako by se přesvědčoval, zda není nemocen, a rázem jím jako střela proletěla myšlenka. V tuto hodinu pozítří možná budu mrtev. A srdce se mu znovu zuřivě rozbušilo. Pozítří v tuto hodinu budu možná mrtev. Ta osoba proti mně, to já, které vidím v tom zrcadle, už nebude. Cože? Jsem tu, dívám se na sebe, cítím, že žiji. A za 24 hodin budu ležet tady na posteli mrtvý, oči zavřené, studený, neživý, zaniklý.
Otočil se k posteli a viděl se zřetelně, jak leží na zádech na týž přikrývkách, z nichž právě vylezl. Měl ty propadlé tváře, jaké mívají mrtvoli, a bezvládné ruce, které se už nepohnou. Dostal tedy strach ze své postele a aby ji už neviděl, odešel do kuřáckého salonku. Bezmyšlenkovitě si vzal doutník, zapálil si ho a začal se procházet. Bylo mu chladno. Zamířil ke zvonku, chystal se probudit komorníka, ale zastavil se s rukou zvednutou ke šňůře. Ten sluha hned postřehne, že mám strach. Nezazvonil, zatopil si sám. Ruce se mu trochu třásly nervózou, když brali předměty. Myšlenky se mu mátly, byly nejasné, prchavé, téměř bolestné. Hlavu mu zaplavovalo opojení, jako by pil. A neustále se ptal, co budu dělat? Co si počnu? Celé tělo se mu chvělo. Probíhaly jim salvy mrazení. Vstal, šel k oknu a rozhrnul záclony. Nastával den. Letní den. Růžová obloha zbarvila na růžovo město, střechy i zdi. Veliký liák oblouku světla, vycházející slunce, laskal zemi, zaplavoval probuzený svět. A s tou září vnikla do Vikomtova srdce veselá, prudká a surová naděje. Je ale blázen, že se nechá tak ubíjet strachem ještě dříve, než se co rozhodne, než se jeho svědci domluví se svědky Georges Lamilla, dříve, než se vůbec doví, zda bude mít souboj. Oholil se, ustrojil a rázně vyšel ven. Při chůzi si opakoval, musím být energický, velmi energický. Musím dokázat, že se nebojím. Jeho svědci, markýz i plukovník, se ochotně nabídli, rázně mu stiskli ruku a rozhovořili se o podmínkách. Plukovník se zeptal, chcete vážný souboj? Vikont odpověděl, velmi vážný. Markýz řekl, záleží vám na pistolích? Ano. Necháte nám volnost ujednat ostatní? Vikont odříkal suchým, úsečným tónem. 20 kroků na povel zvedat zbraň od pasu, nesklánět zdviženou paži. Střídavě střílet až do vážného zranění. Plukovník spokojeně prohlásil, to jsou skvělé podmínky. Střílíte dobře, máte všecky naděje. A odešli. Vikomt se vrátil domů, kde je měl čekat. Jeho vzrušení, které se na chvíli utišilo, rostlo každou minutu. Cítil po celých pažích, po celých nohou i v hrudníku jakýsi třas, stále chvění. Nemohl vydržet na místě, ani stát, ani sedět. V ústech měl jakýsi pocit slin a každou chvilku hlučně zamlaskal, jako by je odlepoval z patra. Chtěl obědvat, ale nemohl nic spolknout. Napadlo ho napít se na kuráž. Dal si tedy přinést láhev chlazeného rumu a vypil 6 skleniček za sebou. Zalilo ho horko podobné palčivé ráně. Pak hned následovala otupělost duše. Pomyslil si, teď mám prostředek, už to půjde. Ale za hodinu láhev vypil a rozčilení bylo znovu nesnesitelné. Cítil bláznivou potřebu válet se po zemi, křičet a kousat. Stmívalo se. Když se ozval zvonek, div se neudusil, sotva měl sílu vstát a přivítat své svědky. Už se ani neodvažoval promluvit, pozdravit je, vyřknout jediné slovo, aby všecko neuhodli ze změny jeho hlasu. Plukovník pronesl, všechno je ujednané tak, jak jste určil. Váš protivník zprvu požadoval výhody uraženého, ale téměř hned ustoupil a všecko přijal. Jeho svědci jsou oba vojáci. Vikomt řekl, děkuji. Markýz se rozhovořil. Promiňte, že jsme přišli a hned zase jdeme, ale máme ještě zařídit spoustu věcí. Musíme mít dobrého lékaře, když souboj skončí vážným zraněním a vy víte, že střely nežertují. Musíme určit místo poblíž nějakého domu, abychom tam raněného odnesli, bude-li to třeba, a tak dále a tak dále. Zkrátka máme toho ještě na 2 nebo 3 hodiny.
Vikomt vyslovil podruhé: děkuji. Plukovník se zeptal: je vám dobře? Jste klidný? Ano, docela klidný, děkuji. Oba pánové odešli. Když pocítil znovu osamělost, zdálo se mu, že se zblázní. Sluha rozsvítil lampy a vikomt usedl ke stolu, aby napsal dopisy. Když na stránce nadepsal má závěť, rázem vstal od stolu, cítil, že není schopen přemýšlet, rozhodovat se, vůbec něco stanovit. Tak bude mít souboj. Už se tomu nemůže vyhnout. Co se to v něm vlastně děje? Chtěl ten souboj, měl ten úmysl, rozhodnutí bylo pevné. A cítil dobře, že při všem úsilí ducha a vypětí vůle nebude mít ani dost síly, aby došel až na místo střetnutí. Snažil se představit si souboj, své vlastní chování a postoj protivníka. Občas mu v ústech zadrkotali zuby s tichým, suchým klapáním. Chtěl číst. Vzal si Chateauvillardova pravidla souboje. Pak zauvažoval, chodil soupeř na střelnici? Je známý? Je ohodnocený? Jak se to dovědět? Vzpomněl si na knihu barona Dvo o střelcích z pistole a pročetl ji od začátku do konce. O Georgeovi Lamilovi tam nic nebylo. Ale přece jen, kdyby ten člověk nebyl střelec, přijal by okamžitě tu nebezpečnou zbraň a ty smrtelné podmínky? V chůzi otevřel krabici Gastona Reneta, položenou na toaletním stolku, vzal jednu pistoli, potom se postavil jako při střelbě a zvedl paži. Ale třásl se po celém těle a hlaveň se mu pohybovala všemi směry. Tu si řekl, to je nemožné. Takhle nemohu jít na souboj. Díval se na tu temnou a hlubokou dírku v hlavni, která chrlí smrt. Myslel na ztrátu cti, na šeptání v klubech, na smích v salonech, na opovržení žen, na narážky v novinách, na urážky, kterými by po něm vrhali zbabělci. Díval se stále na zbraň a natahuje kohoutek, spatřil najednou pod ním roznětku, zářící jako červený plamínek. Pistole byla náhodou nabita. Zapomněl vyjmout náboj. Nebude-li se před protivníkem chovat vznešeně a klidně, jak se sluší, bude navždy ztracen. Bude poskvrněn, poznamenán ostudou, vypuzen ze společnosti. A ten klidný a smělý postoj nesvede. To věděl. To cítil. A přece je statečný, poněvadž vyzval na souboj. Je statečný, poněvadž... Myšlenka, která se lehce dotkla jeho mysli, ani se v ní nedokončila. Otevřel do kořán ústa, rázem do nich strčil až do hrdla hlaveň pistole a stiskl spoušť. Když přiběhl jeho komorník přivolaný hlukem výstřelu, našel ho ležet na zádech mrtvého. Vytrysklá krev potřísnila bílý papír a udělal